Dobrý den, milí diváci, zdraví vás Mike ze CGS u dalšího DCS World videa, ve kterém budeme přímo navazovat na to předchozí, kde jsme si říkali, proč je F15C asi nejideálnějším strojem pro nové hráče v DCS World, kteří by rádi si zalétali s nějakým tím fighterem, kterým teda budou vybojovávat vzdušnou nadvládu, prostě sestřelovat nepřátelská letadla. Takže v tom předchozím videu jsme si tady právě srovnali například F15C s SU-27, řekli jsme si, jaké výhody má F15 vůči třeba tomu flankeru, východním strojům, jaké naopak má se nevýhody. Promluvili jsme samozřejmě o výzbroji tohohle letounu, co všechno na něj můžete dát, jak ty jednotlivé střely vlastně v základu fungují, to tady ještě dneska budu opakovat, protože je budeme používat. Dále jsme se právě seznamovali tady s kokpitem F15C. Rovnou jsem si uvědomil, že jsem na některé věci zapomněl, takže je tady ještě doplním v tomhletom videu. No a dneska právě je v plánu už tenhle ten stroj nastartovat, pěkně vzlétnout a ukázat vám teda, jak se s tímhletím strojem létá, a zároveň tady už pochopitelně budeme dělat i nějakou tu akční část, to znamená, vysvětlíme si, jak funguje v F-15C radar, což bude asi na docela dlouho, v tom hodně nováčku tápe, protože jim úplně není jasný, k čemu různé ty režimy toho radaru jsou a vysoké frekvence, střední frekvence a tak dále, takže to tady všechno popíšu. Potom samozřejmě pomocí toho radaru tady zachytíme nějaký ten nepřátelský cíl, nějakého toho banditu a sestřelíme ho. Jak už jste mohli vidět na mých křídlech, já jsem se nazbrojil úplně stejně jako v tom předchozím videu, to znamená, máme dvě M9 MK Sidewindery, IR střely, to znamená naváděné na teplo krátkého dosahu, 3 přídavné palivové nádrže, 4 AMRAMy 120C a 2 M7 MH Sparrowy. Takže máme Fox 2, Fox 3 a Fox 1 střely, takže úplně všechny typy v tom západním schématu, jak se rozlišují, aby jsme odprezentovali. Zároveň teda 90 flare, 60 čefů, plný nádrže, plný samozřejmě zásobník do rotačáku. Takže všechno máme, pojďme už stroj nahodit, takže zapneme elektroniku, zavřeme překryt kokpitu a uslyšíme i RVR-ko, Radar Warning Receiver, ten si tady taky dneska budeme popisovat, co to tady vlastně na tom všecku vidíme. Tak, jo, a ještě bych rád řekl, že minule jsem vlastně tu F-15 prezentoval na serveru 4YA tréninkovém, nicméně teď jsem se přesunul na server Hogit. A to z toho důvodu, že tady na Hogit serveru letají i například nepřátelské stroje typu SU-25 a na nich si budeme moc dobře odprezentovat tu výzbroj toho kratšího dosahu nebo ty Fox 1, protože ty se moc nemůžou ti nám bránit, když to na tom 4YA serveru lítali nepřátelé, který většina z nich měla Fox 3, takže tam bychom se toho úplně nedožili, toho použití. Takže teď jsme tady na Hogitu a já vám tady zároveň budu ukazovat i Hogití gadget, díky kterému právě budeme mít situation awareness, přehled o situaci, protože tady vlastně na gadgetu na jejich webové stránce vy si z toho můžete udělat takový data link, který právě F15 nemá, a tady pro tu prezentaci to bude vhodné, takže my uvidíme, kde jsme my, kde jsou nepřátelé, jak jsou vysoko, takže tady na tohle to budu případně překlikávat. Navíc tady vidíte i pozemní cíle, kde jsou, jestli jsou tam nějaký radary, které by vás ohrozily nebo ne, takže jo, to je hogiťácký gadget. No a budeme tady hlavně lítat teda proti nějakým ruským strojům typu SU-27, potom jim tady lítají i nějaký MiG-21, a myslím F-5 se tady taky někde potulujou sem tam, právě SU-25, SU-33, takže jo, mají tady dokonce AVEX A-50, takže to tady všecko máme. Tak a my budeme zletat tadyhle z Anapy letiště. Tak. Máme teda nastartováno elektroniku teda, takže teďka už vlastně uděláme to, že začneme startovat motory, což teda uděláme se jenom jedním tlačítkem. Tadyhle by se mělo rozsvítit, ono to skoro není vidět, právě ten starter, APUčka, no to je jedno. Takže aktuálně se startuje pravý motor, tady už můžeme vidět na tom panelu, jak rostou jeho otáčky, za chvilku začne růst jeho teplota, protože minimum to... No, tady vidíte, že to je minimum, mi to neumí ukazovat, takže už to jde nahoru. Spotřeba jde nahoru. Když se podíváme zvenku, tak za chvilku už se tady ohne i osání. Takhle vidíte tady právě ty sací truby, no jak to říct, prostě sací, no trubice jsem chtěl říct, ale no, to má určitě nějaký krásný název, ale tyhle ty sací otvory má F-15 právě takhle otočný, aby právě do těch motorů vždycky pod jakýmkoliv úhlem letu šel co nejvíc vzduch. Takže právě to se to otáčí, tak vzadu už nám to taky rotuje.
Teď už se startuje. Levý motor. Vidíte, že minimální otáčky těch motorů jsou 67%. Palivo se nám pomaličku spotřebovává. Tady tabla varovná se vypínají, protože motory už nabíjely, hydraulika nám jede. Takže tohle to všecko máme. Tak, já jsem mluvil o tom, že jsem v tom předchozím videu nicméně ještě v tom kokpitu zapomněl ukázat pár funkcí. Jedna z nich se přímo týkala ještě tadyhle paliva. My jsme si ukazovali, že vy tady můžete tím spínačem přepínat, aby se podívali, v jakých nádržích, kolik ještě zbývá palivo, jaké množství. Ale neukázal se vám ještě možnost nastavování tady Bingo Fuel, varování, kdy vám začne bitching Betty, nebo jak se tady v F15 se jmenuje, právě řvát, že vám dochází palivo, že byste se měli vrátit na letiště. Takže tady tímhletím, tohletou zarážkou vy taky můžete pohybovat a nastavit si to prostě v tisících librách paliva na nějakou hodnotu, výchozí je těch vlastně 3000 liber paliva. Což vám prostě říká, že se máte zase na letiště, že už nemáte dál bojovat. Takže si to tady takhle necháme, takže to je jedna funkce ještě v kokpitu, která je a kterou sám neukázal. Potom minule už jsme se bavili o hadu, aspoň v základu. Samozřejmě o něm se budeme bavit dneska, až budeme zaměřovat nějaký ty cíle, seznámím vás s nějakou tou aspoň základní symbolikou na tom. Ale had, můžete měnit jeho barvu, to bych vám ještě ukázal, takže podle toho, jaký jsou nějaké povětrnostní podmínky, spíš viditelnostní podmínky, tak si tady jakhle můžete měnit několik barviček. Jo? Ale ta zelená je, řekněme, taková asi nejideálnější, zároveň můžete si to stlumit, jo? Nebo zesvětlit. Takže takhle je to k hadu. No a potom je tady ještě jedna funkce v tom letounu, kterou využijeme až při startu, takže v podstatě nevadí, jsem minule nezmínil. Tak, teď jsme nastartovaný, měli bychom zavolat letiště a říct mu, že chceme startovat a podobně, ale tím se teďka nebudeme zdržovat s dovolením. Já ještě vám takhle zobrazím osy, zobrazím vám FPSka, tak dobrý, máme všechny údaje, můžeme se vydat za dobrodružstvím. Tak, jsme maximálně těžký, jak F-15 v podstatě může být. Jo, se vším tím palivem. Na to, abyste se rozjeli, potřebujete tam hodit na chvilku nějakých 77% otáček a potom to můžete stáhnout na 75 a pohodičkovou rychlostí si můžete rolovat. Si myslím, že na tomhle letiště je to blíž doprava. Jinak žádný odemykání kol tady nemusíte dělat. Nose wheel steering tady je, nicméně na F-15 a ten slouží k tomu, když chcete zatáčet víc. Jo, ve výchozím stavu, když prostě šlapete na pedály, tak zatáčíte. A když použijete funkci nose wheel steering, tak můžete zatáčet víc prudce. Dovolí vám toto přední kolečko prostě odemknout do plné polohy a zatáčet rychleji. Jo, takže v malé rychlosti se můžete otočit prostě rychleji na menší ploše. Takže to je takhle. No ale teďka teda my si najedeme na runway a zlétneme. Chvilku tady budeme kroužit a já vám teda budu pravděpodobně vysvětlovat, jak fungují tady autopiloti. Ještě nějaký ty věci na hadu, co se zobrazují, a potom už hupsneme na ten radar. No a potom už budeme dělat snad i nějaké ty sestřely. Jak teda vidíte, že když takhle pojíždíte, tak spotřeba motoru je nějakých 2700 liber paliva na hodinu. Takže F-15 je docela papka. Tak teď už můžeme zpomalit, protože když bych v téhle ty rychlosti začal nějak víc prudce zatáčet, tak by jsem se mohl převrátit. Jinak ještě v tom minulém videu jsem vlastně vám říkal, že dokud letadlo nenastartuju, tak některé tady ty ukazatele neukazují správně, třeba tady ten angle of attack, úhel náběhu. Jo, takže teďka vidíte, že po nastartování letadla už třeba tady tyhle ty věci jsou správně. Takže některé ty systémy toho letadla nefungují nebo ukazují špatné hodnoty, dokud letoun není nastartovaný. Tak. Tady takhle pěkně najedeme na runway. Jinak, jelikož tady neustále běhá nějaká komunikace AVEXu, vlevo nahoře to můžete vidět, tak vybíhají ty zprávy, tak já jsem si úplně stlumil jakoby zvuky, které mi jdou do sluchátek v mojí jakoby pilotní helmě. To znamená, i když mi tady třeba palubní počítač Bitching Betty bude říkat nějaký věci, vy to neuslyšíte, ale je to prostě kvůli tomu, abych jsem se tady s tím nepřeřvával. Protože i když jsem to stlumil, tak neustále tady ten AVEX mluví, jiný piloti mluví a ono to bohužel nejde stlumit přes ten receive mod, jak to normálně má jít, prostě je to bug DCS, takže bohužel teďka, co se týká radiospráv a zpráv letadla mě, jo, že mi to třeba bude říkat nějaký warningy, tak já mám stlumený. Nicméně, kdyby bylo potřeba, tak já je můžu vždycky zesílit, kdyby se něco stalo. Třeba kdyby mi chytl jeden motor a říkalo mi to left engine fire a podobné věci. Nebo kdyby mi vyřadili radar, to se taky může stát. Tak, vypadá to, že nikdo nejde na vzlet ani přistání. Ano, to je přesně ten způsob, jakým se to má dělat. Takže si sem na prasáka najedem a prostě vzlítnem. Tak, s F-15 musíte vzlétat
opatrně. Přistání je víc v pohodě, bych řekl, než vzlet, protože při vzletu vy ten letoun nesmíte odřít. Jo, já se tady takhle naroluju, zabrzdíme si, F-15 mimochodem má super brzdy, třeba v porovnání s tou SU-25, kterou jsem prezentoval pro nováčky v DCS-ku, jo, F-15 brzdí nádherně. Ale všimněte si, že F-15 má takovou docela dlouhou prdel, když to tak řeknu, jo. Tady tyhle ty křidelka, vy totiž jste schopný odřít o runway, když při vzletu ten stroj moc kolmo pošlete nahoru, jo. Vy prostě musíte ten stroj zvedat jenom 10 stupňů nahoru, protože když to uděláte víc a jste ještě kolečkama na zemi, tak tady to odřete a ten letoun můžete reálně poškodit a zabít se při vzletu. Takže z tohohle důvodu právě vy musíte přitahovat k sobě jenom něžně, abyste prostě se neodřeli. Jo? Takže to je jedna z věcí na F-15, na co si musíte dát pozor. A jinak já nebudu startovat s forsáží, protože F-15 má tak výkonný motory, že i když ji mám teďka teda úplně maximálně naleženou, jak jen je to možné, tak stejně i bez forsáže relativně na krátký runway je schopná vzletnout, pokud teda není nějaký strašný vítr. Jo? Takže dáme tah na maximum bez forsáže a půjdeme na vzlet. Takže vysuneme klapky, jo, teďka můžete vidět, jak se tady vysouvají, když to klepne dolů, blik, to znamená, že už jsou klapky dole a plně vysunutý, můžeme se jí podívat zvenku, jo, takže klapky máme vysunutý, mají jenom jednu polohu, zasunuto, vysunuto, automaticky se vám zasunou, pokud letíte více jak 250 uzlů a potom by se zase automaticky vysunuli, když byste letěli méně jak 250 uzlů. To však jenom za předpokladu, že je ručně nezasunete po vzletu, jo, taková jedna věc. Tak a teď už pojďme na to, takže dáme plný tah. Mám ještě brzdy, ať dostanou motory otáčky, tak odbrzdíme. Tak a jdeme na to. Jo, a teďka bych měl dát trim do vzletové polohy. Dal jsem trim do vzletové polohy, což je tam taková pěkná funkce na F-15, to jsem zapomněl právě ukázat posledně. Ale to nevadí, tak. Dobrý. A teďka dáváme rotate, máme 150 uzlů, takže pomalu přitahuju k sobě něžně, tak zvedám čumák, nepřehnat to. Tak. Jsme airborne, jo? Zlítli jsme, vidíte, že jsem trošku po té runway jezdil jako opilé, ale nevadí. Vzletli jsme, zasuneme podvozek. Podvozek se zasouvá. Jo? Podvozek zasunut. Tak a teďka vrátím trim zpátky do výchozí pozice, takže nahoru. A tolik se nestoupáme, necháme letadlo trošku rozletět, takže dáme stoupání nějakých 10 stupňů, přibližně. A teďka si můžete všimnout, že jakmile dosáhneme teda té rychlosti, na to stoupání trošku zmenším, ať je to rychlejší, jo, 250 uzů za chvíli budeme mít, na toho dosáhneme, tak se klapky blik zasunuli automaticky, jo, takže to dělá automat, to je třeba, co ruský stroje vám neudělají, tady na F-15 máte spoustu věcí automatizovaných. Tak, a jelikož já teďka se nechci dostat hnedka do boje, tak zatím poletíme někam na sever, kde vím, že žádný nepřátelé teda nejsou, a budeme stoupat. Budeme stoupat, protože chceme letět vysoko a úsporně, aby potom jsme palivo reálně spalovali až v boji a ne zbytečně předtím. Aby jsme pořádně mohli letět dlouho na forsáž. Takže si takhle dáme nějaký rozumný úhel stoupání. Letíme už skoro 350 uzlů. Já připomenu, že jeden úzel je 1,852 km v hodině. Takže si to můžete případně přepočítat. Jinak možná jste si toho všimli, jak jsem říkal v minulém videu, že jedna námořní míle je 1852 metrů, tak jeden úzel je 1,852 km v hodině. Co z toho plyne? Že úzly přímo odpovídají námořním mílím, proto se nečekaně v letectví právě používají. Tak, dobrý. Takže takhle to necháme stoupat. Nějak dobrý. Zapneme si attitud autopilota, aby nám držel náklon. Cvak. A teďka už můžu pustit knipl a letoun by měl tak nějak držet ten náklon, co jsem mu zadal. Jo. Off attack docela stabilní. Nicméně vidíte, že ono to drží jenom náklon, co se týká toho angle of attack. Tá, jo, ale moc už to neřeší, jestli letím doprava nebo doleva. Takže na to si u toho autopilota musíte dávat samozřejmě pozor, protože nějaká jeho funkce samozřejmě tam je, ale neudělá vám s tím letadlem úplně všecko. Takže já si to musím si to teďka srovnat. Mimochodem, autopiloti u západních strojů většiny fungují jinak než u ruských. U ruských autopilotů ve východních strojích, když vypnete autopilota, tak on vám nechá knipl prostě to letadlo nastavený v té konfiguraci, jak bylo v poslední chvíli, když ten autopilot jakoby běžel. Jo?
Bešto tady v F-15, když vypnete autopilota, tak vám vrátí letadlo do toho stavu kniplu, v jakým byl, než jste vy jako pilot autopilot zapli. Jo? Takže když jste třeba prostě měli vytrimované letadlo nějakým způsobem, jo, třeba aby letělo hodně nahoru, a vy zapnete autopilota, aby držel výšku, tak on se vám zapne, ale jakmile byste ho vypli, tak by se vám vrátil ten původní trim, pozice toho kniplu, jak jste to měli předtím, než jste ho aktivovali. Takže to je jeden z důležitých rozdílů mezi těma autopilotama v právě východních a západních studiích DCSku. Tak, já budu dál stoupat do nějakých 25 až 30 tisíc stop, jo, protože nevím, jestli to všichni vědí, ale čím jste výš, tím máte menší spotřebu. Jo, takže když máte možnost a nechcete hnedka bojovat a chcete letět úsporně, tak právě chcete letět vysoko. Nicméně, když letíte vysoko, tak vás zase snadno najdou nepřátelské radary, jo? Takže má to samozřejmě svoje pro a proti jako v boji, ale teďka obecně, když v boji nejsem, tak chci letět vysoko a úsporně. Samozřejmě, čím letíte výš a výš, tím právě... Zase zapneme autopilota, lep, tak, teďka se ho zapl, vidíte, jak jsem najednou tady ten velocity vektor stabilizoval trošku. Jo? Nicméně, tady právě ta F-15 má třeba na tom sání i nozdry, řekněme právě, zajímavý asi nějaký vítr, že mi to pořád klopí na stranu. To ten autopilot právě nekompenzuje. Ty nozdry sací právě upravují svůj náklon vůči tomu, jak jakoby to letadlo letí proti vzduchu, aby tam právě ho šlo pořád nejvíc. A čím jste výš, tím je atmosféra řidší a toho kyslíku, že pro ty motory kvůli spalování je tam méně a méně. I když samozřejmě tam dochází k obrovský kompresi, že jo, v tom tryskovém motoru. Ale i tak, když se prostě dostanete třeba do 35-40 tisíc stop, tak tam už toho vzduchu je přece jenom podstatně méně. A to znamená, že vysoko vy poletíte jakoby pomalej. Jo, takže od určité výšky už ten letoun letí pomalej, byť máte plnej tah, na druhou stranu ta spotřeba je pořád malá. Jo, ale jakmile vás nezajímá jakoby reálná rychlost a chcete jenom letět úsporně, tak tady s tou F-15 těch 25 tisíc, 30 tisíc stop je tak nějak ideálních. A zároveň v téhle té výšce vás už nemůžou úplně ohrozit SAMSighty ze země krátkého dosahu. Takže nějaký prostě strely, igly, nebo třeba i OSA, SA-8. Jo, už vás nemůže ohrozit, nicméně připomínám, že to, co vy tady vidíte na tom hadu, je vaše výška nadmořská, ale ne radarová. To znamená, že kdyby pode mnou byly nějaké velké hory, což třeba tadyhle, že jo, na kavkazské mapě jsou, a na nějaké té vysoké hoře byly nějaký ty odpalovače střel země vzduch, tak najednou by na mě dosáhnout mohli, takže s tím vždycky musíte počítat. F-15 právě vůbec nemá radarový výškoměr, jestli mi to dobře známo. A pokud ale nepřítel je prostě někde opravdu do výšky 5000 stop, řekněme, což už je jako taky docela dobrá nadmořská výška, tak v těch 30 000 stopách většina těch krátkodosahových systémů prostě už vás nemůže ohrozit a vy jako prostě bojový pilot, který je určený na vybojování vzdušné nadvlády, vás už v tu chvíli nemůže nic ohrozit. Vy se prostě nemusíte bát, že se zaměním vás něco sundá. Takže lítat vysoko a úsporně je dobrý, jo? Samozřejmě ale musíte teda dávat pozor, jestli nepřítel není vysloveně v horách, protože pak už ten dosah se na vás může mít. A navíc, když vyletíte vysoko a odpalujete po potom nějakém nepříteli svoje střely, tak jim vlastně dáváte největší výhodu, protože když ty střely odpálíte co nejvíc řidké atmosféře, tak oni ty střely se nemusí tolik potýkat s odporem vzduchu, to znamená, že doletí podstatně dál, než když je odpalujete v malé výšce, kde je atmosféra hustší. Jo? Ale zase to, že vy jste vysoko, prostě umožňuje nepříteli, aby vás mnohem snáze prostě našel, že jo? Protože jste prostě na nebi vysoko. Veš to, když jste někde prostě u terénu pěkně plížíte, tak každá nerovnost terénu vás vždycky na chvíli může skrýt, jo, a tak. Takže to jsou nějaký ty taktiky potom toho boje. Já tady úplně nepůjdu zabíhat do detailu, abych přece jenom rád jako spíš odprezentoval tu F-15, ty její možnosti, než úplně jako ty detaily všechny možný, ale... Ano. Tak, teďka už jsme skoro ve 30 tisících, takže já zapnu autopilota jednoho a i výškového, altitude hold. Takže teďka s trochou štěstí by ten letoun měl letět rovně a měl letět ve stejné výšce. Nicméně, co bych tady rád řekl, oproti neklikatelným kokpitům ruským s Flaming Cliffs, to znamená MiG-29, Su-27, 33, Su-25, tady v F-15 ty autopiloti úplně dokonale nefungují a i ten, který by vám měl držet teďka výšku, za chvíli uvidíte, že ji nedrží. Reálně klesáme. Jo, je to vidět i na hadu.
Ten autopilot prostě, já nevím, v té F-15 je rozbitej, on teda jako částečně se tu výšku snaží držet chvíli, ale potom se to vždycky rozbije a vidíte, že pomaličko listě klesáme. Teďka tady můžete vidět, že vlastně klesáme 1000 stop za minutu a jde to nahoru ta rychlost, jo. Takže, no, autopiloty v DCSku jsou prostě tady u F-15Cčka jako divný, takže jako pozor, nespolíhejte se na to, že autopilot bude dělat to, co po něm chcete, je schopný vás docela efektivně zabít. Tak. My se teďka nalezáme tady, pojďme se podívat na gadget, co je za nějaký hrozby tady pro nás. Takže my jsme teďka tady, tadyhle nějaká zóna, kde jsou nějaký pozemáci, co tady máme, tongusky, ty by na nás už právě taky dostřelit neměli. Pozor, tady je Thor, ten by na nás pořád dostřelit mohl a vidíte, že je jenom ve výšce 37 stop, takže prakticky u země, ale do 30 000 stop za ideálních podmínek by za náma mohl vystřelit, takže jako to pozor. A tady letí nějaká SU-27, takže proti té bychom se mohli vydat. To bude ideální. Tak jinak na téhle mapě kontakty vidět nejsou. Takže skrýjem tady tohle, tady není moc věcí. Možná to je F-16, ale letí tady taky, když se podíváme, to je ona. Možná ona to chce se střelit, no uvidíme. Tak, ale já mám ještě stejně dost času, nebo potřebuji dost času, abych vám vůbec vysvětlil, jak funguje ten radar a tak. Tak, zatím autopiloty drží, no teďka pro změnu nabíráme výšku místo toho, aby jsme ji drželi, no. Je to takové pofiderní, na to pozor. Teďka teda pojďme trošku ale zalétat. Tak, vypneme autopiloty, teďka když je vypnu, všimněte si, jak to letadlem škubne. Jo, protože najednou se aplikuje ta pozice toho kniplu a trimu, jakou já jsem měl právě nastavenou předtím, než jsem ty autopiloty zapnul, jo. Takže jak říkám, úplně jiná logika než u ruských strojů tady. Takže na to pozor. Jinak ty autopiloty můžete overridenout, jakoby vypnout i tím, že jako hodně vezmete za knipl, něco s ním uděláte, jo. Taky způsob, jak je deaktivovat. Ale lepší je to asi dělat ručně, když na to máte čas myslet. Tak, teďka jedno důležité číslo. Tadyhle vlevo dole, vy teda vidíte vaše přetížení v Gčkách, jo. To vpravo je maximum, takže 9G, to teďka ukazuje, že mám 1G. Jo, další informace o tom je samozřejmě tadyhle dole. Vy s F-15 nechcete jít jakoby s těma Gčkama obvykle na tom hadu, protože tady sám ukazujou. Vy jste, takhle, tohle to je navigační režim hadu, tady vidíte i angle of attack, jo. S tím vy obvykle právě nechcete jít víc jak 20, protože když začnete točit víc jak 20, vidíte, jak začínám třást? Je to vidět? Myslím, že jo? Trošku se třesu? Jo? Je to i tím, že letím relativně pomalu a už v řídké atmosféře, jo. Ale i u země, když si tady můžete všimnout takovéhle zarážky. F-15 se prostě nedělá dobře, když ten úhel náběhu je vyšší jak 21. Jo. A vy to zároveň v bojovém režimu, protože většinou to točíte takhle hodně v boji, že jo. Když přepnu do bojového režimu, tak na tom hadu vy nevidíte ten vlastně angle of attack, jo. Ten vy tam najednou nemáte. Ten je nebo v navigačním režimu. Takže, když jste v tomhleto, tak koukáte nejčastěji na had, to je to, co vám dává nejvíc informací a koukáte si jinak před sebe, že jo, a tak. A nemáte úplně vždycky čas se podívat tady dolů. Tak, a hlavně když nemáte head tracking jako já, že jo, tam se ještě rozhlížíte podstatně hůř. Takže, další věc, která vám říká, jak moc s F-15 chcete točit, abyste začali ztrácet příliš rychlosti tím manévrem, jo, protože, jak už jsem říkal v předchozím videu, F-15 je power attacker. Vy chcete si udržet jako nějakou tu rychlost nad 300 uzlů, jinak prostě se stává velice neobratnou. No, neobratným letounem, ta F-15. Takže vy tady, když začnete točit víc jak 20 Gček, jo, vidíte, už začínám se třepat, jo, ty Gčka do jisté míry se dají převést nebo vztáhnout k tomu na úhlu náběhu. A vy ideálně s to F-15, pokud to není úplně nezbytně nutný, nechcete právě takhle zatáčet víc, jak ty dvě Gčka, jo. Teďka točím 1,8G a to je ještě dobrý, jo, angle of attack je teďka právě nějakých 19. Jo, což je ještě dobrý a teďka si všimněte, že já sice zatáčím, ale nestrácím příliš rychlost. Jo, vidíte, že ta rychlost se skoro nehejbe. Jo, ale když bych začal už tahat víc, vidíte, teďka tam vytáhnu 2,2G a teď už se třesu a ta rychlost padá. Jo, sice to není furt ještě úplně hrozný, ale už to není dobrý pro ten stroj. Takže, to je jedna věc k létání a manévrování, prostě chcete si vydržovat vysokou rychlost pro boj, protože potom prostě ne, že byste nepřítele třeba nezvládli porazit, když byste letěli pomalu a tak, ale dostáváte se do nevýhody prostě, jo. Ten stroj má určité letové vlastnosti, což mu dává určité výhody a určité nevýhody a s tou F-15 prostě, hlavně když se dostanete do nějakého boje na krátkou vzdálenost,
obecně chcete být rychlí, abyste případně byli schopni vymanévrovat nějaký střely a zároveň právě, abyste byli schopni dělat nějaký prudký manévry, potřebujete ty rychlosti docela dost, protože ta F-15 prostě pod těch 300 uzlů je poměrně líná. Tak, teďka se nicméně stočím zpátky tam, kde je ten nepřátelský Avex, ten bychom krásně mohli třeba sestřelit těma Fox jedničkama, to by byl dobrý cíl. Takže já k němu pomaličku budu letět, jinak proč vím, že před náma je nepřátelský Avex, ta ruská A-50, protože jsem tam, ji tady vidím na tom RVR-ku. No. Jinak RVR-ko jsme si ještě pořádně nepopsali vlastně, že? Takže já zase zapnu autopiloty, jednoho a druhýho. Aby fungoval altitude hold, musí být zapnutý attitude hold, mimochodem taky, jo. Musí být zapnutý autopilot pro náklon a potom může být zapnutý autopilot pro držení výšky. Takže, tadyhle, to RVR-ko, sice vy se musíte naučit tady tyhle ty zkratky, ale oni jsou docela intuitivní, co ty písmena a čísla znamenají. Ale oproti ruskýmu je tohle to daleko přehlednější systém, takže to je jeden taky z výhod západních strojů. Tak jak letíme, se podíváme. A jo, je to relativně OK. Jinak teďka vidíte ještě jedna další jaká malá odbočka, letím na maximální tah bez forsáže, 96% je maximum, co já můžu držet. A vidíte, že teďka v téhle tý výšce je spotřeba nějakých 4950 liber paliva. A jakož jde pomaličku nahoru, tak to vypadá, že malinko klesáme, no to je jedno. A tady teďka k tomu RVR-ku už. Takže na RVR-ku, tady je to je před váma, tohle je za váma, vpravo vlevo, vy jste tady jakoby ve středu. A tohle to ukazuje, ta čepička, že tohle to je letecký radar. A 31 znamená, že tohle to je radar MiG-31. Takže tenhle ten radar warning receiver, který právě přijímá nepřátelské radary, já vám to můžu ukázat i na letadle. Tadyhle, vidíte tohle? Tohle to je přední přijímač RVR-ka, ten právě zachycuje cizí radary. Jo, vidíte tohle? Tohle? To zase do stran chytá převážně teda nepřátelská, nepřátelské, nebo i zpřátelené radary, jo? Další tady je pod letadlem před vás, jo? A potom ještě další jsou tady, aby to skenovalo za vámi. A tadyhle je ještě, aby to uvidělo pod vás. To RVR-ko nevidí úplně všude, jsou tady mrtvé úhly, kam RVR-ko pod některými úhly nevidí, na to pozor. Ale F-15 celkově má velice dobře to RVR-ko rozmístěný a ve většině případů je schopný zachytit, že vás nějaký radar sleduje, nebo že nepřátelská střela po vás byla odpálená a navádí se na vás, jo? Takže to jsou tady tyhle ty boule. Mimochodem, F-15 má v sobě i zabudovanou rušičku radarovou, nemusíte tahat žádný pot, je přímo integrovaná do letounu. Ale zatím ji zapínat nebudu, protože na sebe nechci upozornit. Když zapnete radarovou rušičku, tak se totiž nepříteli rozsvítíte jako vánoční stromeček. Ta radarová rušička vlastně nespůsobí, že vás by nepřítel na radaru nenašel. Ne, ne, ne. On vás na radaru najde okamžitě, protože vy vlastně začnete vysílat všemi směry, já jsem tady. Ale vysíláte tak nahlas, tak řvete do toho okolí, že tam jste, že ty nepřátelské radary nezjistí, jak jste daleko. Oni jenom ví, že v nějakém směru někdo je, ale nepoznají, co to je a jak je to blízko do určité vzdálenosti. Až když byste se k tomu nepřátelskému radaru třeba přiblížili na 50 km, tak už byste k němu byli tak blízko, že by jakoby dokázal propálit to vaše rušení tím vlastním radarovým signálem a už by byl schopen zjistit, jak blízko jste nebo co jste zač. Jo? Ale ta radarová rušička prostě vás nedělá neviditelným, je to přesně naopak. Vy řvete do celého okolí, ale tak moc, že prostě ty radary neví, co jste zač do určité vzdálenosti. A stejně tak to funguje, když budu tady zaměřovat nějaké nepřátele, kteří taky by měli radarovou rušičku zapnutou mimochodem. Tak, pojďme dokončit to RVR-ko ještě. Takže tady vidíte spoustu značek, ty, nad kterými je takováhle střížka, tak to znamená, že jsou to letecké radary. Ty ostatní, kde není, tak to jsou pozemní nebo lodní. Takže třeba to HK znamená Hawk. CS je potom přehledový radar S-300, myslím. Jo, a teďka se nám tady ty značky hodně překrývají. No a potom teďka se nám tady objevilo nahoře S-ko, si všimněte, to nějaký přehledový radar. A ten půlkružek nad tím ukazuje, že je to nějaká nová hrozba. To nám vlastně ukazuje, že tady bylo detekováno něco nového, že si na to máme dát pozor, že to je novinka. Když je ta věc ve čtverci, takhle posunutým o 45 stupňů, tak to znamená, že to RVR-ko vaše vyhodnotilo jako hlavní hrozbu. Takže RVR-ko si teďka myslí, že tady ten MiG-31 je pro mě největší hrozbou teďka tady, což pravděpodobně bude. Jo, takže to už je jenom, jak on to rozhoduje. A potom právě třeba na tom RVR-ku může být 15, a když má čepičku, tak to znamená, že to je jiná F-15. Když je tam 16, to znamená, že je to F-16. Ale taky to může být 15, někde napsáno, bez čepičky, a to by to potom, no prostě bez té střížky řekněme, a to by vlastně znamenalo, že je to pozemní radar a v tomhle případě by to byl Thor.
jo, což je docela problém, že nepřátelský sem středního a krátkého dosahu se na RVRku může ukázat stejně jako F-15, ale právě potom ta čepička, ta střížka rozhoduje, jestli je to pozemní nebo letecký radar. No a potom samozřejmě, když vás aktivně ten radar začne zaměřovat, tak se ještě objeví v kroužku, prostě ta symbolika přibývá, jo. Prostě jo, je třeba se naučit ty notivity kódy, co znamenají, ale není to zase nějaký problém. Právě na rozdíl od ruského RVRka v DCSku, tady vy konkrétně víte, co to je za radar a máte tady i, jestli je to hlavní hrozba, není, vidíte těch radarů hodně. To na ruském RVRku právě neuvidíte, je to přehlednější, jen se musíte naučit ty kódy. Tak, a když se podíváme teďka na gadget, tak to vypadá, že ta F-16 tady se střelila, ten AVEX ruskej a zároveň tady ten letoun, takže tady bohužel nic není. Takže stočíme trošičku náš směr tadyhle, že jo, tímhle směrem, ať neletíme úplně kam do Ruska. Takže pravíme kurz. Hele, teďka se tady rozsvítila trojka, jo, to je pozemní radar, to je SA-3. Takže to je taky docela zlá věc, středního až dlouhého dosahu. Já úplně nevím, odkud začíná dlouhý dosah oficiálně, ale jo, tohle to je věc, která by mě mohla ohrozit, kdybych byl potenciálně blíž. Tak, vypneme autopiloty, zase s náma trošku škubne, protože nám to vrátí kontrolu tam, kde jsme měli styk naposled, že jak jsem říkal. Tak, a začneme točit někam teda za dobrodružstvím. Tak, jinak teďka už mám zapnutý radar, já ho ještě vypnu, abych úplně o sobě nedával vědět, že jsem tady. Protože když mám vypnutý radar, tak se nikomu cizímu nemůžu objevit na RVRku, že? To dá docela rozum. Tak, učíme se nějak takto. 1.3.5 kurz. A dobrý. Takže já tady teďka nebudu už s tím letounem dělat nějaký akrobatický létání a podobně. Jde i o to, že já jsem těžkej a důležitá věc je, že když já mám na křídlech ty přídavné palivové nádrže, tak opravdu tu F-15 dělají velice nemanévrovatelnou, jo. Kdybych já ty přídavné palivové nádrže neměl, tak jsem daleko rychlejší, manévrovatelnější a tak dále. Pochopitelně takhle obrovské bandasky na vás způsobujou to, že nejste úplně nejagilnější na tom nebi. A zároveň nedosáhnete ani tak vysoké maximální rychlosti a tak dále. To asi všem dává smysl. U F-15 je nicméně ta nevýhoda, že vy tady nemůžete nastavit, a to nevím, jestli jde třeba v F-16, to jsem ještě nezjišťoval, jak tady máte ten přepínač. Když se podíváme do teda nádrží ve křídlech, tak ty jsou furt plné, 3200 liber paliva. Centrální nádrž v trupu je plná. Jo, hlavní nádrž. Ale teďka, jak je vidět, se čerpá palivo, ono to pomaličku ubývá, z těch nádržích na křídlech vnějších a z té centrální nádrže, co mám taky vnější, jo. Takže z těch se teďka čerpá palivo ze všech tří. A vy bohužel nemůžete nastavit, aby se třeba palivo čerpalo jenom z těch křídlových a ne z té centrální, jo. Protože takhle vy jste vycucali ty nádrže na křídlech a potom byste je třeba proboj mohli zahodit, ale stále byste měli plné palivo v té centrální, jo. Bohužel takhle to nefunguje, vy to palivo cucáte ze všech tří nádrží rovnoměrně. Takže když ty nádrže zahodíte, tak prostě nemůžete udělat to, že byste si neřiv zahodili ty prázdní na křídlech a měli ještě tu centrální, ve který by něco bylo. Ne, čerpá se z nich rovnoměrně, takže maximálně v boji, když to palivo moc potřebujete, tak zahodíte ty křídloví a aspoň vám ještě třeba něco zbyde k dososání z té centrální. Jo, ale jinak to bohužel neuděláte. Jo, takže takhle je to, co se týká paliva, a když bych právě ty palivový nádrže zahodil, tak bych najednou z toho F-15 lítal úplně jinak, ten její letový model se podstatně změní, pochopitelně. A samozřejmě i výzbroj na vašich křídlech na ten letový model má vliv, ale zdaleka ty střely nejsou tak těžké a nemají takovej vzdušný odpor na aerodynamiku toho vašeho letadla, prostě jako ty přídavky. Tak já jsem to trošičku přetočil, tak se začne vracet malinko doleva. A jo, ve výšce jsme krásný, takže dobrý. Takže to jsme si teďka pověděli, tady nějaký tyhle ty věci ke F-15 za letu, fajn. Takže víte, jo, žišmanko, to je teďka desítka se to objevila, to je S-300, ruskej protiletadlovej systém, to je, ten nás ohrožuje docela dost, na to pozor. To je to nejvíc nebezpečný, co vás tady asi může lokovat z těch dlouhodosahových systémů. S-300 je mnohem lepší jak Patriot například, jo, tady v DCSku. Takže na to pozor, teďka nicméně zmizel najednou. Buď mu někdo zničil přehledový radar, nebo se vypl, anebo jsem pod takovým úhlem, že moje RVR to nevidí. No. Tak, teďka se tady objevila 29.
29 je sovětský letoun, buď je to MiG-29, nebo SU-27, nebo SU-33, nebo ještě případně J-11. Všechny tyhle ty letadla totiž mají stejný radar. A to vaše RVR-ko tím pádem neví, co je to za radar, protože všechny čtyři tyhle ty letouny, nebo v podstatě tři, že jo, J-11 je exportní verze pro Čínu SU-27, tak všechny tyhle ty radary jsou stejný a RVR-ko prostě pozná jenom tu frekvenci toho radaru, že jo. Takže díky tomu ono to rozeznává ty letadla, ale u té 29 prostě nevíte, jestli je to MiG-29 anebo SU-27. Nebo 33 případně. Všechny používají stejný radar, takže to neumí rozeznávat. Takže takhle. Ale tohle už jsou pro nás hrozby, jo. Jednak vidíte, že mají ty střížky a jednak už se nám to vybralo jako hlavní hrozbu a zároveň vidíte, že u té druhé 29 její radar se taky kouká naším směrem, takže jako velký pozor si musíme dávat teďka už. Jo, slyšíte, jak teďka to RVR-ko pípá? To zesílim. Tenhle ten zvuk, to pí, to bylo, že byl dotykován nový vzdušný kontakt, nebo nový RVR kontakt, tak, ale když se to pípání zrychlí, tak to znamená, že vás prostě nějaký ten radar ozařuje a jako fakt už se o vás začíná víc zajímat. Není to, že by vás ještě aktivně zaměřil, ale že už vysloveně jako ve vašem směru toho radiového signálu je hodně. Jak ty krátká pípnutí jsou od každého toho radaru, co mě ozáří, takže tohle to je normální jako v podstatě zvuk. Ale zase teď to zase stlumíme. Jinak tady se to ještě právě rozsvícuje AI, znamená Air Intercept. To znamená, že teďka RVR-ko vyhodnotilo, že hlavní hrozbou pro mě je nějaký letecký radar, nebo se tady objeví SAM. To znamená, že to je Surface to Air Missile, že jo. To znamená, že když mě zaměřovala ta S-300, nebo se tady rozsvítila, tak se tady objevilo SAM místo toho AI. Protože v tu chvíli pro mě větší hrozbou bylo tohle. No, takže to se tady přepíná, my jste věděli, co to je. Jinak tady je světlo Master Caution. Cože, když už je velký špatný, třeba hoříte, padáte, rozpadáte se, tak se to tady rozsvítí. No, dobrý, takže teďka už pojďme asi vysvětlovat radar. Tak a to bude na dlouho. Takže, teďka jsme teda v BVR režimu, jo, my máme několik režimů HUDu. Máme navigační, klasika, potom máme tenhle ten BVR, Before Visual Range, pro boj mimo vizuální vzdálenost. A s ním samozřejmě operuje radar, který jsem teďka zapl. Tak, radar se zapl. Co tady na tom panelu radaru vidíme? Na HUDu samotným to nevidíme, že máme zapnutý nebo vypnutý radar, jo? Na HUDu jenom vidíme v bojovém režimu, jakou máme vybranou střelu, to znamená, teďka máme vybranou 120C, což znamená na HUDu A40, tohle je AMRAAM, a můžeme přepnout na Sparrow. Sparrow je M2F, jo? Takže AMRAAM je A40, tohle je M2F. Taky se mění trošičku ta symbolika, protože kdyby jsme ten AMRAAM vypustili v režimu Mad Dog, to znamená bez loku, aby se lokl na nejbližšího nepřítele a toho se střelil, ale není schopen poznat, jestli to teda přítel nebo nepřítel, jo. Když bych AMRAAM poslal bez zaměření, tak on okamžitě po odpalu, ta střela Fox 3, zapne ten svůj radar a lokne se na nejbližší cíl, co najde. Jo? A tady mi to vlastně ukazuje, v jakém tom rozsahu ten AMRAAM začne ten cíl jakoby hledat, jo? To je jakoby rozsah té jeho hlavy v podstatě, takže to je jenom ta symbolika pro tenhle ten stav odpalu. A potom tadyhle vidíme, že optimálně, aby jsme se trefili potom Sparrow, Fox 1, tak bychom nepřítele měli držet v tomhletom kruhu, aby jsme ho nestratili z radaru, s největší pravděpodobností. Jo? Nicméně, teďka ale k samotný obrazovce radaru. Tohle to vpravo nahoře vám ukazuje scale, na jakou vzdálenost se díváte. A tady teda vidíte v tom čtverci, který reprezentuje nicméně 3D prostor, jo, to je problém pro hodně lidí, že vlastně vy tady máte 3D prostor před vaším letounem, ale je reprezentován takový 2D prostě čtvercem, jo. Ale v podstatě váš letoun je někde tady, si představte. Tohle to je váš letoun, tady je začátek. Když je tady scale 10 námořních mil, tak to znamená, že tady je 10 námořních mil nahoře. Takže tahle ta první čára je 2,5 námořní míle. Tady už je vzdálenost před vámi 5 námořních mil. Tady je 7,5 a tady je těch 10. Když přepneme scale na 20 námořních mil, tak vlastně logicky, tadyhle je 5 námořních mil, tady už je 10 námořních mil, tadyhle je 15, tady je 20. Takhle to pokračuje až do 160. Ve 160 tady je 160 námořních mil před vámi. Tadyhle máte, že jo, 120, tadyhle máte 80, tadyhle máte 40, tadyhle jste vy, tady je 0. Takže tadyhle takhle je scale.
Tady ještě vidíte náklon svého letadla mimochodem, abyste věděli jakoby, že jste třeba takhle nakloněný, že jo. Takže takhle máte ten scale. Jinak vpravo dole vidíte true airspeed, to je vaše rychlost. Když nemáte nic vybraný jako žádného nepřítele, tohle to je vaše true airspeed, vaše skutečná vzdušná rychlost a tohle to je vaše rychlost proti zemi. To je ground speed. Jinak ještě potom je indikovaná vzdušná rychlost a to je to, co vidíte na hadu. Jo, jsou tři, letectví rozlišuje tři typy rychlostí, ale no. Tohle to vlastně na hadu, je, co vám ukazuje, je vlastně opravdu, jak rychle se vy pohybujete vůči vzduchu kolem vás. Jo, takže to je indikovaná vzdušná rychlost. Pomocí toho, jak rychle se pohybujete atmosférou, vy ve vaší výšce. Tohle to je vaše skutečná rychlost, vlastně oproti planetě v podstatě. A tady ještě potom se rozlišuje přímo půjčí terénu pod vámi, dalo by se říct jednodušeně. Tyhle ty dvě čísla jsou si většinou velice podobná, ta indikovaná už je jiná. Jo, protože třeba, že jo, zase, na to mají třeba vliv různá vzdušná proudění, že jo, máte nějaký, může foukat proti vám, nebo jo, můžete mít vítr v zádech, což už právě ovlivňuje samozřejmě vaše letové vlastnosti a tu indikovanou vzdušnou rychlost. No, ale pro, taky samozřejmě, jak jste vysoko, to taky má na to vliv. Čím jste blíž k zemi, tak tím ta indikovaná vzdušná rychlost víc odpovídá tý true airspeed, mimochodem. Což zase prostě dáno výškou. No, OK. Takže, jinak teďka vidíte, že mi to tady dává varování sem, protože tady to HN je teďka pro mě hlavní hrozbou. A jinak samozřejmě, čím blíž je to k tomu středu, tak tím je to pro vás blížší hrozba. Teďka je to někde na středu. Takže já za chvilku bych měl už začít točit někam pryč, ať neletím proti tomu Kuzněcovovi. Jak přede mnou jsou teďka ty hory, jo? Takže zase, kdyby tady na těch horách někde byly ty jejich odpalovače protileteckých střel, tak mají podstatnou výhodu, protože ke mně spíš doletěj, i když jsem takhle vysoko. Tak, já se někam trošičku teda stočím přece jenom od těch lodí. Protože Kuzněcov má velice dobrý protiletecký systémy. Podobně jako S3, má vlastně modernizovanou S300 tady v DCSku, nebo to už je myslím S400, já nevím, no prostě jsou to velký zlý rakety. Nejlepší obrana proti něm je samozřejmě letět nízko u země, kde vás většinou ztratí z radaru. Což tady, když jsou mezi náma ty hory, je docela dobrý právě teďka pro mě. No a po krátkém střihu jsme zpátky, milí diváci, zákon schválnosti funguje a DCSko mi crashlo. Takže už i kvůli tomu, jak dlouhé tohleto video je, rozhodl jsem se ho dokončit raději v singleplayeru. V editoru jsem si udělal krátkou misičku, kde jsem si naházel pár cílů, na kterých si teda odprezentujeme, jak ve F-15 funguje ten radar a následně samozřejmě se střelíme pomocí Fox 1, Fox 2, Fox 3, aby jsme si ukázali, jak ty zbraně vlastně fungují a případně si uděláme nějaký gunrun, když na to zbyde čas. Nevím teda, jestli ještě stihneme i přistání, protože zase nechci, aby tohleto video mělo 3 hodiny, ale no, uvidíme. Tak, pojďme nicméně si dovysvětlit ten radar. Už jsme si teda řekli, co znamenají tady vlastně ta čísla dole, ale ještě jsme si neřekli, co znamená tahle ta šípečka. Ta ukazuje, kde aktuálně se nachází hlava vašeho radaru, která hledá vlastně horizontálně, jo? Takže hledá vlevo nebo vpravo nebo před vaším čumákem letadla, jo? Tady zase máte jakoby střed vašeho letounu, přímo před váma, co je. Takže buď hledá 60 stupňů vpravo od vašeho letounu, nebo 60 stupňů vlevo od vašeho letounu, nebo něco mezi tím, jo? Takže teďka vidíte, jak ten radar vlastně jezdí doleva, doprava v těch 120 stupních celkovýho rozsahu, co skenuje, což je maximum, co právě dokáže. Potom tady vidíte další šípečku, ta ukazuje, že on ještě vlastně ten sken provádí ve čtyřech různých výškách. Jo, a vidíte, jak vždycky, když projede tady ten rozsah, tak tu výšku změní. A vlastně reálně, v jakých výškách on skenuje, tak to vidíte tady. Aktuálně skenuje od 24 000 stop do 35 000 stop nadmořské výšky. Jo, vždycky je to v nadmořské výšce tady tyhle ty čísla, stejně jako vy to máte potom tadyhle na tom hadu. Já se teďka nacházím v nějakých 20 500 stopách. A vidíme už na RVRku tady ten sovětský AVEX A50. Tak, no a teďka, ale co je důležité si uvědomit, je právě jak fungují tady například ty rozsahy. Protože vy jednak můžete měnit elevaci ty antény, jak vysoko nebo nízko se dívá, a zároveň i v jakým rozsahu teda vlastně horizontálně ten radar skenuje. Ale k tomu je za chviličku. Potom tady ještě teda vidíte, jestli radar operuje ve vysokých frekvencích nebo středních frekvencích. Já tady jenom rychle řeknu, že vysoké frekvence radaru jsou vhodné, pokud hledáte cíl, nějaký letoun, který letí směrem k vám. Jo? Je k vám prostě otočen předkem a nějakým způsobem pod nějakým úhlem letí směrem k vám. K tomu je dobré využít high frekvence, protože ty ho spíš najdou. Pokud však se od vás vzdaluje, letí směrem od vás,
tak právě k tomu jsou ty medium frekvence, které se spíš naleznou takovýhle cíl v rámci toho, jak ten dopplerovský radar funguje. Tak, ale teďka pojďme dořešit právě ty elevace, ty antény toho radaru. Vy si teďka teda můžete všimnout ještě tady dvousvislých čar a to je vlastně váš kurzor na tady téhle ploše toho radaru. A ten kurzor teďka je tady na středu, to znamená, že vlastně máte vybrané místo 10, jo, půlka tady z těch 20, takže 10 námořních mil před vámi, přímo před vaším čumákem. Ale kdybych chtěl skenovat jakoby 30 stupňů od mého čumáku vlevo v 10 námořních milích před sebou, tak já ten kurzor takhle můžu posunout sem. A teďka vlastně radaru říkám, že jako něco mě hlavně zajímá tady v téhle oblasti. No, a nebo můžu říct, hele, mě by zajímal nějaký cíl přímo přede mnou, ale v 15 námořních mílích. A tady už si všimněte, že se najednou změnila ta šířka toho rozsahu vlastně toho vertikálního skenu, který ten radar poskytuje. Jo, v 15 námořních mílích už skenuje ve výškách 22 až 38 tisíc stop. Když bychom šli dál a dali si tadyhle, už máme scale 40, takže teďka bychom skenovali ve 20 námořních mílích, už je to rozsah 19 až 41 tisíc stop. Když bychom si to dali tadyhle do 30, tak už je to 14 až 45. Takže logicky, čím dál vy vlastně skenujete před sebou, tím jakoby ten úhel, co ten radar skenuje, je větší, jo? A to znamená, že když si skočíme tadyhle třeba na 40 námořních mil, tak tady už skenuje od 9000 stop do 50 000 stop, jo? Takže tohle to je jasné. No, ale teďka je důležité si uvědomit jednu věc. Kdyby nějaký ten cíl, teda řekněme, byl 40 námořních mil přede mnou a byl v 20 000 stopách, tak při tomhle nastavení radaru bych ho teoreticky měl před sebou takhle jakoby najít, jo? Jasný, pohodka. Co ale kdyby ten cíl byl jenom ve 2000 stopách? No, tak to už by ho ten radar neviděl, protože v téhle vzdálenosti, kterou máme vybranou jakoby tím kurzorem, on skenuje výš, takže nějaký cíl, který by byl ve 2000 stopách, on by neviděl. Samozřejmě, kdyby tam byla se nějaká hora, nebo nějaká taková překážka, tak by ji taky neviděl, jo? Ale řekněme, že je rovina, takže terén teďka nebudeme brát v potaz. No, takže když bychom se chtěli podívat do těch 2000 stop, jestli ve 40 námořních mílích před náma je co není, tak my můžeme nastavit elevací ty antény a vlastně sklopit ji trošku dolů, což já teďka udělám. Tak, a teďka skenujeme, zase nutný podotknout, ve 40 námořních mílích před námi od 0000 stop do 40 000 stop. Takže teďka, kdyby tady byl nějaký cíl, tak už by ho ten radar měl najít. Jo? A nebo obráceně, kdyby ten cíl letěl v 50 000 stopách, tak bychom tu anténu zase teďka museli dát výš a dát ji skenovat třeba od 18 do 59 000 stop a teďka zase radar už by to mohl vidět. No. Tak ale pojďme se vrátit do toho scénáře, že nějaký ten nepřítel letí úplně u země, jo? Letí jenom prostě 20 metrů nad zemí. A snaží se nám teda někde schovat u země. No, takže vy si řeknete, hele, ten cíl, když by teda byl 40 námořních mil před námi, tak s tímhle nastavením radaru bychom ho měli najít. OK. Ale co kdyby byl jenom 20 námořních mil před námi? Viděli bychom ho nebo ne? No, takže když si tady s tím kurzorem sjedeme dolů na těch 20 námořních mil, že tady, při scale 40 je tady půlka, tak si všimněte, že já jsem neměnil elevaci antény, na tu jsem nešahal, ale jo, tím jak my jsme si tady to posunuli na těch 20, tak najednou vidíte, že vlastně ten počítač vám ukazuje, že ve vzdálenosti jenom 20 námořních mil před vámi, to znamená, že ten rozsah toho radaru na tuhletu vzdálenost je podstatně menší, tak tady reálně on skenuje od 14 do 35. Takže ve 40 námořních mílích my skutečně už skenujeme úplně u země, jo? Protože už je to tak daleko, že ten rozsah je takový. Ale ve 20 skenujeme 14 a 34. To je taky hodně nováčků si tohleto DCSku neuvědomí, jo? Takže vy na ty kratší vzdálenosti musíte víc vlastně operovat s tou anténou, protože ona nemá takovej rozsah samozřejmě tak blízko před vámi. Čím je ten cíl dál, tím je jednodušší vlastně toho nepřítele najít, protože si s tou elevací výškovým nastavení antény nemusíte tolik hrát, ale na ty kratší vzdálenosti je to sakra potřeba. Takže tady, kdybychom chtěli ho najít, tak musíme tu anténu dát ještě níž. Takhle nějak, aby jsme skenovali od 0 do 19. A teďka, kdybychom se přepli, že chceme skenovat ve 40, tak pro 40 námořních mil je ten sken už 0 až 7.
Jo? Protože vlastně my nemůžeme být do záporných čísel toho dolního, jo? Ale když skedeme na 20 námořních mil před náma, tak je to od 0 do 19, pro 10 je to od 14 do 25, ale kdybychom skenovali jenom na 5, tak je to 22 až 28. Kdyby jsme skenovali na 80, tak jsme úplně na 0. Jo, vlastně tak my se v tu chvíli, když si to představíte, jo, tak když skenujeme na 80 námořních mil s tímhletím nastavením antény, tak to vlastně znamená, že ta anténa toho radaru se dívá tak moc pod vás, jo, vlastně v nějakým takovýmhle rozsahu si to můžete představit, že vlastně, jo, si napiš ten kurzor, že vlastně vy se díváte jenom do nějaký takovýhle výseče, řekněme, jo. Takže tady, kde máme těch 80 námořních mil, tak tady už se díváme fakticky jenom na zem a vůbec ne do vzduchu, jo. Takže tohle to je elevace antény nahoru dolů a jaký ovlivňuje právě to, do jaké vzdálenosti se díváte. Tak, teďka my ještě můžeme nastavit, ale ten horizontální rozsah té antény. To znamená, že my si můžeme přepnout, aby jsme skenovali jenom v 60 stupních a ne 120. A ta výhoda skenu v 60 stupních místo 120 je, myslím, naprosto zřejmá. Teďka si můžete povšimnout, že když skenuje jenom 60 stupňový rozsah, tak ten sken probíhá daleko, daleko, daleko rychleji. Než když to přepnu zpátky, tak vidíte, že než se proskenují všechny ty čtyři výšky v tom nastaveném režimu a všechny ty frekvence, tak to trvá vždycky tak 1,5 vteřiny. Jo, jedna ta část. Jo? Než to, když zapnu na ten poloviční rozsah, tak to probíhá dvojnásobně rychle. To znamená, že vy sice omezíte, jak do velké šířky se váš radar dívá, ale na druhou stranu máte daleko rychlejší aktualizace o té oblasti, co skenujete. A vy zase můžete tu anténu tím, jak jezdíte tadyhle doleva nebo doprava s tím kurzorem právě nastavit, jestli se chcete dívat vlastně takhle 30 stupňů jakoby směrem od vašeho čumáku doleva, nebo doprava, nebo něco mezi tím. Takže tady dole se vám potom ukazuje, jakou teda se tu výseč proskenováváte. A proskenujete to daleko rychleji, což je vhodné, když právě hledáte nějaké cíle, které jsou velmi daleko, takže vy vlastně potřebujete ten prostor zaplavit těma radiovýma vlnama častěji, aby ten cíl jste spíš lokalizovali. Takže tohle to je další možnost, jak nastavit takhle vlastně ten radar. No a teďka to všechno, co jsme si ukázali, je takzvaný režim RVS, Range While Scan, jo? A v režimu Range While Scan váš radar je schopen najít, kolik cílů chcete, ale zaměřit reálně můžete jenom jeden z nich. Tohle to je jakoby původní starý režim radaru, který takhle letadla měla. Potom existuje ještě novější režim, který mu se říká TVS, Track While Scan, a ten je modernější a ten vám umožňuje vlastně sledovat zase klidně 20 cílů zároveň s tím, že i vidíte jejich výšku, ale zároveň F-15 je schopná zaútočit, vlastně zaměřit a zaútočit na 4 z nich simultánně, současně. Tak, ale nejdřív k tomu RVSku. V tom režimu RVS vy ještě teda můžete měnit ty frekvence, jo, pojďme si ještě doříct tu teorii. Takže já můžu přepnout, kdybych třeba věděl, jo, že třeba kdyby mi AVEX nahlásil, můj nějakej, že tady jsou nějaká letadla a letí spíš směrem ke mně, což oni teďka letěj. Tak já bych mohl udělat to, že bych sem si radar přepl do těch vysokých frekvencí, což jsem právě teď udělal. Teď se používají jenom vysoké frekvence a s tímhletím nastavením já bych měl daleko rychleji a dřív nalézt nepřátele, co letí směrem ke mně, který pro mě hlavně představují hrozbu, protože když letí směrem ke mně, můžou na mě odpalovat střely, teoreticky, že? A nebo naopak, kdyby mi zase nějaký kolega AVEX nebo kdybych měl datalink, prostě dostal jsem informaci, že ten kontakt, který se snažím zaměřit radarem, letí směrem ode mě, tak bych si naopak nastavil ty medium frekvence, ale hledal ho pomocí nich. No a když samozřejmě nevíte, tak zapnete ty výchozí prokládané, které se prostě takhle střídají. Jo? Takže to jsou vlastně ty frekvence. Teďka ještě jedna důležitá věc v tom RVS režimu. Vy teda můžete na tom radaru nalézt nepřátelé. Spojenecké cíle se ukazují jako tečky, nepřátelé jako obdélníčky, no, takové vyplněné, a to vlastně už ten radar automaticky bere z těch cílů, co najde, jakoby odpovídáč IFF, friendly or foe, a právě podle toho rozezná, podle toho hlásí, jestli je to spřátelené nebo nepřátelské letadlo. No, a
Právě tadyhle v tom RVS režimu vy potom uvidíte ty nepřátelé jako ty obdélníčky, ale to je všechno, co uvidíte. Oni uvidíte, jak jsou daleko, kde ten radar jakoby našel a vy můžete jednoho z nich vybrat a potom vám ten radar o něm dá podrobnější informace o jeho rychlosti, o jeho vzdálenosti, o jeho kurzu, to všechno ten radar dokáže zjistit, ale v tom režimu RVS, jakmile ho vyberete, tak vlastně z toho radaru ztratíte všechny ty ostatní kontakty, protože v tu chvíli se veškerý výkon vašeho radaru soustředí na ten jeden cíl. Nic jiného v tu chvíli on nedokáže sledovat. A zároveň tomu letadlu, pokud je vybavený RVS-kem, což většinou jakýkoliv modernější letadlo bývá, tak tomu letadlu to RVS-ko začne řvát, že ho něco aktivně zaměřilo. Jo, protože v podstatě, když takhle vy někoho loknete v režimu RVS u západních strojů, tak vy vlastně říkáte radaru per veškerý svůj výkon jenom jeho směrem, takže on ten radar jakoby lokne ten cíl a nastaví tu anténu, tu výšku, všecko jenom jeho směrem a začne všechen svůj výkon prát jeho směrem, jo? A tím pádem to letadlo to většinou právě pozná na svém RVR-ku, že ho něco aktivně zaměřilo. Jo, ale zároveň vy, když ho takhle zaměříte, tak na něj můžete odpálit střelu právě typu Fox 1, pokud jste dostřelu, a zároveň, to znamená třeba v případě s perou, a zároveň od něm teda už máte ty informace a na určitou vzdálenost ten radar už i třeba rozezná, co je to za letadlo. Umí vám ho identifikovat od určitých vzdáleností. V tom režimu TVS, vy, i když ten cíl zaměříte, tak právě tomu nepříteli se RVS-ko neohlásí, že jste ho přímo zaměřili, protože to TVS-ko nedělá to, že by veškerý svůj výkon jakoby toho radaru soustředilo směrem na toho jednoho nepřítele, ale jelikož TVS-ko umí právě skenovat jenom v tom rozsahu 60 stupňů, ono neumí těch 120, umí jen těch 60, tak ono vlastně, kdyby tady někde se objevil ten cíl, což si za chvilku demonstrujeme, tak vy ho vlastně zaměříte, ale furt skenujete celý ten rozsah, jenom tomu počítači, tomu radaru říkáte, hele, tohle to je point of interest, ten mě rozhodně zajímá, vždycky, když tam v tom místě skenuješ, tak mi zjistí o něm všechny informace a dej mi je, ale jako nezaměřuji ho víc jako aktivně, aby si nedostal jakoby podezření, že po něm jdeme, jo? A vy zároveň v tom TVSku, v tom rozsahu těch 60 stupňů jste schopni teda zaměřit několik kontaktů najednou, až teda 4 a po 4 odpálit střely simultánně. To se tady teda zkusíme udělat, protože mám 4 amrámy přesně na to, jo? Tak, OK, takže teď se pojďme vrátit do režimu RVS, jo, a jinak teda TVS režim právě neumí Fox 1 s perou střely používat. Takže teďka tady z mapy vidíme, že ty SU-25 jsou tady takhle na jihovýchodě. Jinak já se omlouvám, že mluvím tak přes nos, mám trošku alergickou rýmu, takže snažím se furt v mezičase vždycky smrkat, ale úplně už to nestíhám. Tak, pojďme se otočit za těma SU-25 a pokusíme se je najít na radaru. Takže dáme si větší scale radaru na 80 námořních mil, nastavíme si rozsah výšek, protože víme, že jsou relativně daleko, takže teďka hledáme nějakých 45 námořních mil před náma, dáme si, že budou někde od 3000 stop do 51, odhadujem, jo. A pojďme se na ně teda stočit, no a víme, že teďka v tuhletu chvíli letí směrem od nás. Jo, nebo možná se za chvíli začnou točit zpátky, uvidíme, tak zatím necháme ty prokládané pulzy. Jo, ale prostě teďka řekněme, že je ta situace, kde nám teda náš letový dispečink ohlásil, že tady jsou nějaký kontakty, máme se na ně podívat, tak se na ně jdeme podívat. Tak, tam nějak poletíme. Tak a už nám je radar začíná nacházet, vidíte? Už se nám tady objevuje jeden ten obdélníček, což právě značí nepřítele. No, vidíme, že něco těsně pod 40 námořních mil. Tak, fajn. Jo, teďka ty SU-25 se zrovna koukám tadyhle otočily a letí zpátky nahoru. Takže, teďka zkusíme trošičku experimentovat s tím radarem. Když se teďka přepneme do toho částečného rozsahu, no, tak vidíme, že skenujeme a vidíte, že už nám to nachází těch obdélníčků několik, že tam těch cílů je víc. Jo, oni se takhle postupně aktualizují, ale je jich tam víc na sobě, takže to je trošku matoucí. Zároveň, kdybych tím radarem teďka vyjel mimo ně doprava, tak vidíte, že je ztratíme. Teďka nejsou vidět, teďka postupně mizej ty čtverečky, protože už nemáme jejich aktualizace, ale když se tam vrátíme zpátky, uf, už zase vidíme, jo, a vidíme, že se k nám přibližujou a že jsou teda nějakých přibližně 30 stupňů od našeho předku vlevo, jo, tady v tomhletom úhlu.
Tak, teďka když si nastavíme elevaci antény, jo, podíváme se, jsou tady, nastavíme si teda kurzor k ním, kdybychom si nastavili elevaci antény třeba jenom takhle, jo, do nějakých 15 000 stop, tak vidíme, že radary opět ztratil, protože v téhle vzdálenosti oni jsou zjevně výš. Ale když si nastavíme elevaci takhle, tak už jsme je zase našli, protože teďka máme nastavenou elevaci antény správně. Zároveň můžeme si ještě přepnout na ty frekvence high. Na high frekvence je vidíme, když přepnu na medium, tak je taky vidíme, protože už jsou dost blízko. Ale kdybychom od nich byli dál, tak teďka v tuhle tu chvíli by je ty medium frekvence nemuseli najít, jo? Teďka mi letí, oni letí směrem ke mně, sice pod docela velkým úhlem, ale letěj. Takže v podstatě i ty medium frekvence na takhle krátkou vzdálenost, už jsou jenom 20 námořních mil, je najdou, jo? Ale kdyby od nás třeba byly, nevím, 60 námořních mil, tak na medium frekvence bych je teďka nenašel, našel bych je jenom na ty high. Jo? Teďka si můžeme se dát ty prokládaný. No. Takže teďka oni takhle tadyhle letěj. Teďka ke mně za chviličku budou bokem. A už si můžeme se dát scale radaru ještě menší. A já si jednoho z nich teďka zaměřím. Tak, teď jsem ho zaměřil a vidíte, že za chvíli on ke mně poletí pod úhlem 90 stupňů. A my jsme si říkali právě, že high pingy, vysoké frekvence, jsou dobré. Jo, teďka bliká, protože ho radar ztrácí a je fuč. Jo, že my jsme si řekli, že vlastně teda ty vysoké frekvence jsou dobré, když nepřítel letí směrem k vám. Medium, když si letí směrem od vás. No jo, ale co když k vám letí bokem, což přesně teďka se děje, jo? Tam teďka, ta tečka, nevím, jestli to na YouTube vůbec bude vidět, ale hýbe se tam, letí prostě přímo na mě bokem, jo. Ty doplerovské radary, které má většina letadel, nebo snad úplně všechny v DCSku, tak ty doplerovské radary právě mají tu nevýhodu, že nedokážou nepřítelé obvykle zachytit, pokud k vám letí pod úhlem 90 stupňů. To právě oni si s tím neumí úplně poradit, jo. Takže já se teďka dostanu za ně a budeme za ně, po nich za chviličku odpalovat teda střely. Tak, budu muset trošičku zpomalit, protože proti ním letím příliš rychle. Jsou to přece jenom SU-25. Tak. No. Teďka už jsem je ztratil z radaru, protože jsou moc vlevo ode mě. Jo, vidíte je tamhle. Tečky. Trošku tam jsou vidět, tak se míhají pixely. Tady to možná teďka vidět trošičku víc, když mám to odzoomováno, jo. Tamhle je ta jejich formace. Takže teďka už je můj zase radar vidí, protože jsem se dostal do toho range těch 60 stupňů od mý přídě. Tak velice jednoduše řeknu, jo. Takže teďka tamhle přede mnou letí a já je všechny takhle sleduju. No a právě když jednoho z nich zaměřím, tak vidíte, že z toho radaru všechny ostatní zmizely, protože výkon kompletně mého radaru se teďka zaměřil na jeden z těch cílů. A ten cíl začal manévrovat, protože se mu vůbec nelíbí, že jsem ho aktivně zaměřil. On to pravděpodobně poznal, celá ta letka, a vidíte, zase bliká, zase se ke mně natočil 90 stupni a můj radar ho ztratil. No. Víte, že začíná i flérovat, protože si prostě myslí, že je chci zničit. Takže tohle to je teďka, jak vidíte, trošičku nevýhoda, že na tyhle ty krátké vzdálenosti operovat tady s tím radarem, nastavovat tu anténu, elevaci a všechno je nepraktický. Proto vy máte ještě několik dalších režimů radaru pro boje na krátkou vzdálenost, jo? Doufám, že po mně odpalují střely, doufám, že jsem žádný nedal, protože to bylo docela nepříjemný. Vy právě, když bojujete s nepřítelem na krátké vzdálenosti, tak můžete ten radar přepnout do režimu, aby se například díval jenom před vás. Že vlastně míříte radar celým letounem, když toho nepřítele vidíte. Protože toto, co teďka máme my za režim radaru, je before visual range, mimo vizuální vzdálenost. Ale my už je máme ve vizuální vzdálenosti, jo? My už ty SU-25ky moc dobře vidíme. To znamená, že já teďka můžu přepnout radar do takzvaného boresightu, což teď udělám. A teďka, kde, jak se objevilo to vnitřní kolečko, tak já můžu vlastně ten cíl locknout tím, že se na něj podívám, op, a lockl se automaticky. Jo, protože vlastně můj radar v tom boresightu teďka je nastavený tak, že vlastně vidí všechno v tom kruhu. On vlastně veškerý výkon mýho radaru je teďka soustředěný do toho kruhu na tom hadu. Takže když já nepřítele dostanu do toho kroužku, tak ho pravděpodobně lokne. Ale pozor, tenhle ten režim funguje jenom do 10 námořních mil. Kdyby můj radar našel tady v tom kroužku něco dál než 10 námořních mil, tak to odignoruje.
Právě protože tenhle ten režim je právě na vizuální vzdálenost. Teďka si ho se vyberem, puf, a máme ho locknutý, jo. A jde právě o to, že tady se prostě počítá, že toho nepřítele musíte vidět, abyste tenhle ten režim mohli použít. To znamená, že pokud by bylo něco dál, tak se to odignoruje. Takže na 10 námořních mil vy můžete takhle loknout tím radarem. A je to daleko rychlejší, než si teďka hrát, ježiš, on je hrozně blízko, musím si nastavit elevaci antény a tady to posunout, jo, a tady ho loknout. A teď se díváte, a najednou jste ho ztratili, nevidíte, kde je, jo. Teďka naštěstí tamhle furt letí, je dobře vidět. Ale jo, to jsou potom tady tyhle ty problémy, které nastávají. A vy, kromě toho boresightu, kde teda míříte středem svého čumáku letadla, řekněme, tak máte ještě takzvaný vertikální scan. A ten slouží, když třeba je nepřítel v mraku před vámi, ale vy nevíte, jak vysoko. Jo? Teďka zapnu vertikální scan. A ten dělá zase to, teďka tohle proletěl blízko. Vertikální scan dělá to, že ten radar skenuje tady v té výseči vašeho hadu, jo, vlevo vpravo, tady tuhle tu výseč jenom. Takže jenom nějakých 15 stupňů před váma skenuje, ale skenuje celou výšku, celý rozsah výškové radaru. A zároveň v tuhle tu chvíli ten radar má vypnutý gimbal. Jo? To znamená, že když já se nakloním takhle na bok, tak ten radar pořád skenuje takhle. Jo, on opravdu je uzamknutý v té pozici, jak vidíte na tom hadu, a proskenovává tuhle tu oblast. Takže například, jo, kdyby mi teďka tady ten nepřítel vletěl do toho mraku a já jsem nevěděl, jestli je tady nebo tady, tak by jsem se na ten mrak takhle podíval a radar by mi ho našel. Ale kdyby třeba nepřítel vletěl tady do toho mráčku a vletěl by jakoby z tohohle směru a já jsem nevěděl, jestli vyletí tady nebo vyletí tady, tak bych udělal to, že by jsem si, protože ten mrak už je blízko, tak by jsem si dal vertikální scan. Takhle by jsem se natočil na bok a takhle bych vlastně ten mrak celý proskenoval. Jo? Tak tady vlastně ho celý skenuju od zhora dolů v podstatě. Takže na to je ten vertikální scan a případně ten boresight. Jo? A právě, že když jste ale v tom BVRku, v tom režimu, co jsme si ukazovali předem, když prostě si hrajete s tím radarem, s tou elevací antény a tak dále, a používáte ho vlastně na detekci vzdálenějších cílů, teďka mi to tady se nějaký vzdálenější skupinky detekuje, tak v tomhletom režimu ten váš radar je na gimbalu vlastně vyrovnaný, aby byl pořád vodorovně. I když jsem takhle nakloněný, tak ten radar stejně, vlastně tady, vy to tady vidíte, jo? Ten radar je pořád takhle reálně. Ten radar je pořád vodorovně, já nejsem, ale ten radar ano je, jo? Takže je úplně jedno, jestli jste vzhůru nohama nebo jste na boku, ale to, co se děje tady na té obrazovce, je pořád vodorovně vystabilizovaný. Ale když právě se přepnete do vertical scanu nebo boresightu, tak se pozice toho radaru uzamkne a hýbe se s celým letadlem. Jo? Takže teďka tamhle jsou ty SU-25. Takže pojďme si už je sestřelit. Takže teďka jsem je viděl, jsou vpravo ode mě. Že jsou blízko, že si to nastavme nějak takhle ten radar, dejme si, že budeme skenovat vpravo ode mě, protože my jsou vpravo ode mě, my jsou hodně blízko, to možná není ani právě na to BVRko, uvidíme, řekl bych, že jsou maličko níž, a tady už jednoho máme, tak jsme ho zaměřili, a teďka už vidíme, radar dole identifikoval, že je to SU-25, zároveň úplně vpravo dole vidíte vzdálenost, že jsme od sebe 9 námořních mil, to tady mimochodem vidíte i range na hadu, jo. Vidíte, jak dlouho k němu by letěla moje střela, kdybych ji odpálil, jo, to je tady taky vidět. Zároveň vidíte jeho rychlost a vidíte jeho výšku a zároveň vidíte jeho směr, jo. Tak, a jinak změnila se symbolika na hadu, jelikož teďka máme vybraný AMRAAM, tak nám to zase ukazuje, že kdybych ho odpálil, střela by u něj měla být za 3 vteřiny, a zároveň vidíte, že tadyhle máte teďka ukazatel dostřelu AMRAAMu, on už dávno je v dostřelu, tady dokonce tahleta zóna, tady jde šipečka dole, víte, jak se tahleta zóna blíží, tahleta zóna vám vlastně ukazuje, že když by jsem ten AMRAAM vystřelil, tak můj palubní počítač zbraňový si myslí, že na tuhle vzdálenost, kdybych ten AMRAAM vystřelil, tak cokoliv to letadlo udělá, tak nemá možnost se zachránit. Prostě ho ta střela trefí, to je takzvaná no escape zóna. Jo? Kdybych ten AMRAAM poslal teďka a ten pilot byl nějak neuvěřitelně šikovný, tak teoreticky tu střelu ještě dokáže zdefendit, jo? Nějak udělat nějaký manévry a prostě uletět jí. Ale
kdybych tu střelu vystřelil už na tak krátkou vzdálenost a bylo to pod touhletou čárou, tak už vlastně by reálně neměl šanci. Tak a já teďka chci trošičku změnit vlastně vzdálenost mezi námi, abych teďka zkusil loknout nějaký co nejvzdálenější cíl, abych vám ukázal, ale to tam asi nebude vůbec vidět ta stupnice. Jinak letí směrem ode mě, všechny čtyři teďka, jo. Takže já si tam dám ty vysoké pulzy. Tak. Jo. A letí níž. Kdyby ten radar už mohl jako ale vidět. Nejsem plně jistý, jo. Co ještě? A. Zajímavý. A oni jsou přímo tamhle přede mnou, ale radar stejně odmítá najít. A už. OK. Ještě možná trošku níž. Radar teďka odmítá je vidět z nějakého důvodu. Někdy se vám právě stane, že vy na radaru nějaký cíl vidíte, ale nejde vám loknout, jo? Což právě může být, pardon, já jsem dal vysoké frekvence, já jsem dělal ty střední, jo? Teďka to bylo přesně ten problém, že můj radar odmítal je vidět, víc jsou kousíček přede mnou, právě kvůli tomu, že jsem měl špatný ty frekvence, jo? Já jsem si to spletl. Letěli se ne ode mě, takže potřebuji medium. A najednou vidíte, jak se mi na tom radaru všichni vlastně objevili, ne? Jo? Náhle. Jo? A tohle to je nejvzdálenější, tohle to je asi nejbližší, takže já loknu toho nejvzdálenějšího. A pořád je tak blízko, že dokonce nevidíte. Tady vy byste totiž na té škále měli vidět jakoby maximální dostřel, akorát, že on je tak blízko, že se ani neukazuje, protože je to moc blízko, no. Jo? Nicméně, teďka ho mám v tom RVS režimu takhle chycenýho, nebo vlastně tím, že jsme ho zaměřili, jsme se přepli do STT režimu, Single Target Track, a vidíte teda jeho směr, 352, jeho rychlost a jak dlouho by k němu letěla střela, co je to za cíl. A tady, tady tyhle ty údaje jsou pořád ty moje. A tohle je vzdálenost. Tak. Já právě chci, aby se ode mě co nejvíc vzdálili. Abych vám tam ještě ukázal ten dostřel. A nebo víte, co to uděláme na potom. To nevadí. Že teďka nevidíme ten max dostřel. To si ještě ukážeme na těch dalších letounech. Tak. Druhá možnost však je přepnout se, teďka když ho odznačím. Jo, tak ten radar se musí proskenovat celou tu oblast, aby ty kontakty našel. Oni mezi tím nastoupali výšku, takže musíme se změnit elevací ty antény. Teďka, když se přepnu toho režimu TVS, který je šikovnej, tak on právě vám ukáže, kam ty cíle letí. Teďka vidíte od nich vždycky tu čárku nahoru, takže vidíte jejich směr a vidíte jejich výšku. Jo? A pozor, ten režim TVS umí skenovat jenom právě v těch vysokých frekvencích, nebo to má taky trošičku složitější, tak, ale v podstatě není úplně nejvhodnější, pokud ty cíle letí od vás, jo, ten jakoby TVS režim je spíš myšlený na to, když ty cíle letí k vám. Ono to není úplně, že by využívali jenom ty vysoké frekvence, jo, ono je takový trošku složitější, ale v podstatě, když chcete jakoby lokalizovat nepřítele nejdřív, jo, vůbec, že někdo někde je, tak je dobrý používat ten RVS režim a tam si přepínat ty frekvence, jak potřebujete, až v okamžiku, kdy přesně víte, kde ten cíl je, tak si prostě zapnete to TVSko a začnete řešit ty další detaily, jo. Tak a jinak oni teďka se začínají otáčet směrem ke mně. Tak já toho využiju a v tom režimu TVS já právě můžu loknout jeden ten cíl, ale on teďka nedostal varování, že jsem ho aktivně lokl. Můžu si loknout i druhý, třetí, čtvrtý. Všechny čtyři cíle najednou a poslat po nich amrámy. Jo? Až čtyři cíle můžete vybrat najednou, ale kdyby tady bylo víc cílů, tak je stále na tom radaru vidím v té výseči, jo? A v té elevaci té antény. Že to je velká výhoda. No a teďka pošleme teda amrámy, Fox 3. Fox 3. Tak. A teďka jsem poslal teda 3. Jeden cíl zasažený. Druhý cíl zasažený. Třetí cíl zasažený. Jo. Vidíte, padáci katapultujou a tak. Takže, jeden jsem si ještě nechal, aby jsme si potom ukázali ten jiný dostřel ještě, na nějaké jiné cíle. A vlastně jedna ta SU-25, zdá se, že ten Amram přežila.
To se může stát. Vybuchla třeba na Proxy Fuse trošičku moc brzo. Takže teďka ještě si najdeme ty zbylé letouny a využijeme na ně ty další střely. A teďka je zase musím najít a tamhle už jednoho vidíme manévrovat. Takže můžeme si přepnout do toho Borsideu. Nebo počkej, manévra to možná jak dopadá, ne, to je padáček, nic, já jsem si myslel, že to je letadlo. Tak, padáček neloknem, ale tadyhle už jsme našli na radaru nějaký cíl. To máme proskenovat, on možná změnil výšku a byl tak blízko, že ho radar ani nebyl schopen zachytit, tak zkusíme ten vertical scan a vertical scan ho našel, vidíte, že on byl tak blízko, že jo, oni jsou dokonce nade mnou, wow, ok. Tak, teďka se mi tady rozsvítil překryt kokpitu, takže vlastně mi to říká, že můžu střílet, dal jsem si forsáž, teď to vytáhnu nahoru. No a teďka tady ten nepřítel se snaží dělat všechno pro to, aby přežil, takže vyhazuje fléry a tak, manévruje dolů. A já bych ho mohl teďka sundat JER střelou, FOX dvojkou. Potahám maximum, co můžu. Snažím se ho nepředletět. Tak a pošleme mu FOX dvojku. Protože jsme se ho teďka lokli právě tou JER střelou, ty fléry by nicméně mohly tu střelu zmást, ale to nevadí. Tenhle ten tón, co slyšíte, právě dává najevo, že jste ho zaměřili a ta střela ho moc dobře vidí. A i pod tímhle úhlem ji můžu odpálit a ona se navede. Fox 2. A, proletěla světlicema, tak nic. Tak ještě jednou, Fox 2. Ne, zase vidíte, chytla se na světlice, takže smůla. On ty světlice hází tak moc, že skutečně jsou účinné. Takže nevadí, Fox 2 minuli. Jo, oni se velice snadno nechají prostě na ty světlice takhle jako natáhnout. Tak a jinak ho mám pořád zaměřenýho, ne, teďka jsem ho právě z toho radaru ztratil, on se ten radar právě snaží za ním jakoby natáčet. Jinak já jsem teďka strašně nemanévrovatelný i oproti ty S-125, protože na sobě mám ty přídavné palivové nádrže. Že on tady teďka dělá takovýhle šílený manévry a já mám hrozně malou rychlost, takže se takhle jakoby strašně motám. Ale když bych ty přídavky zahodil, tak bych samozřejmě ho vymanévroval jak nic, jo, ta S-125 se není tak rychlá, tak manévrovatelná jako F-15. Nicméně vzhledem k tomu, že já na sobě mám ty bandasky, tak mi to moc dobře nelítá, no. No, tak jste aspoň viděli, že ty odpaly těch FOX dvojek střel, oni mají relativně malý dostřel. Vy je buď můžete zaměřit na nepřítele pomocí radaru, to znamená, že ty ER Seekery potom se snaží najít to teplo z toho nepřítele tam, kde vlastně jim to označí radar, anebo můžete je použít i bez radaru, že vlastně, vlastně radar vypnete. Jo, dáte si třeba tady tenhle ten vertikál, nebo vlastně dám takhle borsite a k tomu vypnete radar, teď je vypnutý, ale furt má zapnutý borsite a kdybych ještě nějaký ty FOX dvojky střely měl, tak oni by vlastně se snažili ten cíl najít tady v tom kroužku. Takže vy můžete i skrytě s vypnutým radarem, aby o vás nepřítel nevěděl, právě ty FOX dvojky na té F-15 používat. Jenom automaticky, když vyberete ten borsight, tak se k němu zapíná radar, takže vy ho právě musíte vypnout, což právě poznáte tím, že tam zmizí ten kroužek, mimochodem. Tak a on normálně letí za mnou, skoro jak aby se mě snažil sestřelit. Blázen jeden. Já bych teďka potřeboval se trošičku od něho oddálit, abych na něj poslal ten sparrow střelu, protože ta se není tak brutálně obratná, takže prostě letíme trošičku od něj. Tak teďka máme solidní rychlost. Takže teď můžeme začít točit. No. Vidíte ho tam? No to je se padáček. Nejhorší padáčky. A epicky s matou. Tak, kde on je? Tamhle. Tak dáme si zase ten vertical scan. Protože ten třeba toho nepřítele najde. Já bych řekl, že někde teďka u země. Se přiznám, že ho vážně nikde nevidím. Já si myslel, že ho vidím, ale zase jsem se asi díval po padáčku. Když možná já už jsem byl od něj dál, to by nemělo být ono. A, dobrý, radar ho našel, vertical scan je právě užitečný na tyhle ty situace. Tak, no a teďka po něm pošleme tu střelu s perou. Tak, neamrám s perou.
Tak, akorát, že teďka on ke mně letí bokem. Tak, teďka už letí ke mně. Takže Fox One, Fox One. Jsem iskliknul, tak. Proti tomu už mu moc nepomůžou. Fléry a pong a je to. Akorát, že celou dobu jsem ho tím radarem musel mít zaměřeného, jo. Jde o to, že jakmile bych ho z toho radaru ztratil, tak ta Fox jednička střela by přestala ten cíl následovat, jo, protože by vlastně ztratila jediný způsob navigace k němu. Tak, pojďme ještě teďka z nějaký další cíle zlikvidovat, takže máme tady ještě dvě SU-25 a máme tuto A-50, paliva mám spoustu ještě, takže půjdeme na forsáž, ať potom můžu zahodit ty nádrže, takže teďka poletíme neekonomicky, ale to nevadí. Tak, no a víme teda, že tady jsou někde ty nepřátelské SU-25 a A-50, A-50 dokonce vidíme na airwareku, takže nastavíme si správný skill radaru. A já vím, že k ním teďka letím naproti, takže si zase použiju hypingy. A hele, dokonce tu A50 možná už ten radar našel, protože samozřejmě větší letadlo radar najde daleko dřív než menší. Takže víte co, pojďme se podívat na tu A50. Takže v tomhletom režimu radaru RVS ji ještě loknout zdá se, že nemůžeme, jo, už to jde. Jo, 67 námořních mil daleko, to bude ta A50. Protože SU-25 bych na takovou vzdálenost radarem nenašel. Tak, a teďka když vybereme zase ten Amram, který má větší dostřel, tak si všimněte, jak se tady na tom scaleu, jo, tady je zase tady ten scale, tak tady je maximální dostřel, tady je ta no escape zóna a tady je minimální, že tohle už na tak malý dostřel to nemůžete poslat, a ono se tady bude se měnit. Takhle přepnem, jo, tak už se nám to tady, jo, to si měním ten scale toho radaru, takže vidím, že ta vzdálenost tady postupně takhle klesá a za chvilku se dostaneme do střelu. No a já ho mám ale teďka aktivně loklýho, takže on teďka ví, že po něm chci jít, což nás dostává do nevýhody. Takže teďka já už když jsem zjistil, že tam je, tak přepnu do toho track while scan režimu, abych jednak viděl, kdyby se tam objevil ještě nějaký další cíl a můžeme ho sledovat už v tomhletom režimu, aby to neměl tak jednoduchý, aby prostě úplně nutně nevěděl, že se po něm chystáme odpálit, ale v tom track while scan režimu, který můžu použít, když používám Amram, tak když si ho za chviličku označíme, jinak teďka nám zmizel, protože se nám vytočil trošku víc bokem. A nebo je to právě tím, že to TVSko úplně nevidí na cíle, který se od vás vzdalujou. To se právě taky často docela stává. Akorát, že teďka koukám, nevidí to ani hypingy. Ani ty medium, takže je prostě pod takovým úhlem, že náš radar ho přestal nacházet, ale furt víme, že je před náma. Protože ten AVEX, že jo, tím kotoučem radaru, co má na sobě, vysílá všemi směry. Takže my ho zase chytnem, jenom prostě teďka k nám letí opravdu pod tak nezdravým úhlem, že ho nevidíme. Což je v pohodě. My máme čas, anebo se můžeme podívat ještě na ty jiný cíle, tady, který jsme teďka tady taky lokalizovali, takže přepnu TVSko. Vidíme, že jsou tady dvě SU-25ky. Takže víte co, nebudem se s tím štvát, jednu z nich vyberem. A teďka zase, mám o ní veškeré informace, ale ona nedostává varování před tím, že je aktivně zaměřená, protože sledujeme teďka v track while scan režimu. Tak, no a teďka už se pomaličku, ale jistě, jak vidíte, dostaneme do dostřelu toho Amramu. Jinak ten dostřel se taky mění a přepočítává podle toho, jak vy jste vytočený, jak rychle letíte, jestli ten nepřítel letí k vám nebo od vás, jo? Tohle to všechno ten palubní počítač bere v potaz. Tak a teďka za chvilku se mi právě tady rozsvítí překryt kokpitu a řekne mi to, že jsem v dostřelu. To samozřejmě ještě nutně říká, že mám střílet. Tak, jinak už můžu zahodit přídavné nádrže ještě. Hop, hop, protože už jsou prázdné. Tak, jsme v dostřelu. Jo, ale samozřejmě ideálně vy si chcete ještě chvíli počkat, abyste tu střelu dopravili vlastně co nejblíž k nepříteli, když se nemůže bránit. Tak, ale teďka letím rychle, letí přímo proti mně, asi o mě vůbec neví. Fox 3, střela odpálena. Tak. A teďka ta střela letí extrémně rychle a vysoko, což je přesně to, co má, protože teďka má nejmenší odpor vzduchu, letí nějaký 2300 uzlů chvíli letěla a navádí se na cíl. A ještě pořád ji navádím na cíl, ještě pořád dostává navigaci ode mě. A jakmile tady tohleto číslo zmizelo, tak teďka už ta střela je v aktivu. Jo, tam se objevilo to T, jakože tracking.
Já jsem tu střelu ještě naváděl k tomu cíli, ale jakmile vlastně tamto číslo zmizelo, tak ta střela už se přepnula do aktivního režimu a teď už se na ten cíl navádí sama a já bych mohl točit úplně kam pryč a ta střela už se autonomně navede. Na druhou stranu, kdybych z nějakého důvodu musel točit od nepřítele pryč, protože by mě hrozilo, že mě sestřelí něco ze země nebo sám ten nepřítel, tak já bych mohl vlastně se odloučit od toho nepřítele i dřív a ztratit ho z radaru, to byl pěkný zásah. A ta střela, jakmile by ztratila tu navigaci ode mě, jo, jakmile by vlastně ztratila tu navigaci z toho mateřského letounu, tak by se stejně okamžitě zapla do toho aktivu a snažila se vlastně ten cíl najít na poslední známé pozici. Jo, takže to není tak, že když bych prostě tu střelu nenavedl těch 10 námořních mil k tomu cíli, že by už netrefila, ona se nemusí trefit, když ten nepřítel začne hodně manévrovat. Na druhou stranu právě... Jo, on se fakt snaží. Na druhou stranu právě, a teďka už bez těch přídavných nádrží na tom budu trošku lépe s manévrováním. Právě teda vy jste schopni tu střelu vlastně poslat a aby se už autonomně navedla k tomu cíli. A sami můžete letět do bezpečí. Ale samozřejmě ideální je toho nepřítele vlastně nechat letět bez toho, aniž by věděl, že jste po něm tu střelu odpálili a navést ji co nejblíž k němu, aby opravdu ona byla těch 10 námořních mil, než zapne ten svůj radar, aby se nenechala potom něčím zmást. Jo, protože se může stát, že ten nepřítel tolik změní tu svoji polohu od té chvíle, co ta střela ztratí s váma ty informace na tom datalinku, že skutečně už potom by mohla minout. Tak, tamhle ji máme, takže na ní ještě můžeme jít. Ona jde čumákem na mě. Tak, myslím si, že tohle nepřežila. Jsem ji trošičku nahulil přes čumáček. Teda nenapadlo, že se poletí vůči mně. Nevím, jestli se snažila na mě jít na gun nebo co. Ale vypadá to, že... tohle už nerozdejchá. Tak. Fajn. Vypadá asi opravdu. A zase se můžu přes ten boresight i velice rychle takhle loknout a je dead. Tak, teď se ještě podíváme na tu A50. Můžeme otočit o 180 vrchem, protože teďka jsme ve přídavných nádržích a jsem si takrát F15, my tyhle věci dělat můžem. Tak. Přepneme se zase do BVRka, teďka řekněme, že nevíme úplně pod jakým aspektem ta A50 vůči nám je. Tak, ale už ji zase radar lokalizoval. Víme, že ji máme hledat někde v tomhletom výseči. Takže chvilku ji radar viděl, teď jsme ji zase ztratili, protože ona samozřejmě se snaží letat tak, když už ví, že po ní něco jde, aby jsme ji co nejpozději našli na tom radaru, že jo? Ale to jí nepomůže příliš dlouho. No a my máme ještě jednu tu sperou střelu, takže tu si ještě po ní hodíme a potom už půjdeme na to přistání. Tak, a už jsme u ní, objevila se nám na radaru, takže teďka si ji vybereme, musíme v tom RVS režimu, protože právě Fox 1, teda sperou, neumí TVS režim používat, takže bohužel musíme takhle hlučně ji zaměřit, nicméně já bych ji právě nemusel ještě zaměřovat, já bych si ještě mohl počkat, až k ní budu blíž a až teprve potom ji teda aktivně loknout, ale teďka už si ji teda aktivně loknem. Tady můžete vidět, že právě ten sperou, ten dostřel má podstatně menší jak ten Amram, takže ho musíme poslat na kratší vzdálenost, ale hodíme to po ní. Můžeme si jít ještě na forsáž, palivo máme, aby jsme té střele dali co nejvíc energie do začátku. Tak, ona letíka letí dokonce proti nám, takže nám to usnadňuje. Za chviličku budeme v dostřelu. Jí trošičku doleva. Vy tady ještě můžete vidět tady tenhle ten dot. Vy ideálně chcete ho mít ve středu, protože jakoby ta střela si předsadí, aby se do toho nepřítele trefila.
To znamená, že já tu střelu chci vypustit takhle, abych jí co nejlépe dal to předsazení pro ten zásah. Jinak vidíte, že ten nepřítel se ke mně zase natočil bokem, aby mi zkomplikoval to zaměření radarem, ale i tak ta střela by ho snad měla trefit. Tak to zkusíme. Fox One. Tak, teďka někdy by se ta střela měla trefit. Teda si se trefí. Jo, trefila. Zadíval do mapy a byl to hit. Dostal zásah, nevím nicméně, jestli jeden s perou bude stačit, takže se přepneme do režimu gunu. Tady si jednoduše takhle předsadíme, že jo. Hotovo. Je dobrý nesrazit se s troskama, tak to jsem se málem uspal, ty, jak jsem dělal. Točil moc Gček. Job done. Teďka teda už stačí jenom přistát, takže si tady přistaneme na nějakým nejbližším letišti, což v tomhletom případě je Sochi Adler. Co ještě teda důležitý u těch Fox jedniček, jak jsem říkal, ty Sparrowy, jakmile toho nepřítele ztratíte z radaru, tak prostě v podstatě musíte pálit další tu Fox 1 střelu, protože i když ho během chviličky znova se zaměříte, tak ty střely už mají tendenci se prostě znova na ten cíl nenavést. Jo, prostě jakmile je tam sekundová prodleva v tom, že ta střela nedostává ty navigační údaje, tak už se prostě má tendenci netrefit. A taky, jak jste mohli vidět, ten časový údaj na tom HUDu, kdy vám to píše, že by se střela měla do nepřítele trefit, tak někdy je silně jakoby podhodnocená, že třeba ještě 5 sekund po tom, co nám to ukazovalo, že už měl být impact, tak stále ještě střela letí, protože zase ono to vychází z těch údajů, že kdyby nepřítel nemanévroval ve chvíli, kdy jste odpálili tu střelu. Ale jakmile nepřítel manévruje a trošku změní, že jo, směr a výšku a rychlost, tak najednou právě ten časový údaj už nesedí. A mě to trošku smátlo, já jsem si říkal, tyjo, tak ta střela kam sakra letěla. Podíval jsem se do mapy a v tu chvíli dostal ten hit, jo. Takže mi to už připadalo mimo. Nicméně, stává se to. Tak, už se blížíme k runway, letím teďka na volnoběh, ale letíme pořád příliš rychle, jsme úplně prázdní, zbývá nám nějakých 5300 liber paliva, takže teďka vysuneme airbrake, ať se zpomalíme. V téhleté konfiguraci, kdy jsme úplně lehoučký, bychom měli dosedat v nějakých 150 uzlech, řekněme. Teďka ještě letíme 300, takže jsme mnohem rychlejší, než bychom měli být, ale ten airbrake je docela účinný na té F-15, takže snad to bude v pořádku. Zpomalujeme, vysuneme podvozek. Tahle té rychlosti už je to bezpečné, pod 250 uzlů. Tak. Blížíme se k runway, stále mám ten airbrake vysunutý, i tady se to potom píše, že speedbrake je out. Tak. Klapky se automaticky nevysunuly, protože jsem vlastně musel restartovat hru, jak to crashlo. Tak a jsme na zemi. Jsem si maličko poskočil, ale jenom maličko a brzdíme. Tak mě to táhne doleva. Tak, no, maličko smykem zabržděno, ale nevadí. Tak a jsme tady. A můžeme tady rovnou po té pojezdovce odjet, zatáhneme airbrake, zatáhneme klapky a máme přistáto. Takže přistávání s F-15 bych se nebál tvrdit, že je lehčí jak třeba s tou SU-25T, protože máte bytelný podvozek, nemusíte se bát, že by vám praskly pneumatiky, když to trošičku právě jako s tím fláknete a zároveň brzdy fungují krásně, airbrake funguje, jak byste očekávali. Jenom je třeba myslet na to, že kdybyste přistávali těžký, ještě třeba s těma přídavnýma palivovými nádržema, tak skutečně zase ten stroj má větší váhu a trošičku pomalej potom deakceleruje, protože prostě než ta masa zpomalí s tou energií, co má, tak to trvá díl.
No a jsme úspěšně na letišti, takže milí diváci, tady k prezentaci F-15 je to prozatím všechno, samozřejmě neukázal jsem zdaleka všechno, chtěl jsem ještě víc promluvit o těch bojových taktikách při letických soubojích, ale to si necháme zase až někdy na příště, nicméně ukázal jsem vám tady vzlet, ukázal jsem vám tedy jak funguje RVR-ko, jak funguje radar, podívali jsme se ještě na různé ty režimy HADu, udělali jsme pár sestřelů, ukázal jsem vám jak se používají ty střely, znouze jsme si tady udělali i v rychlosti sestřely pomocí kanónu. No a úspěšně jsme i přistáli. No a k tomuhle videu je to teda všechno, takže milí diváci, já bych vám rád poděkoval za sledování, rád bych poděkoval všem mým kanálovým členům, jejichž jména teďka můžete vidět na obrazovce, za podporu, no a já se na vás tedy budu těšit u dalších videí zde na CGS. Zatím se mějte dobře a zdarec.